Facebookový fact-checkingový program dorazil na začátku března i k nám, přičemž odhalování dezinformací má na českém Facebooku na starost jediný člověk, novinářka zpravodajské agentury AFP, Laďka Mortkovic-Bauerová, kterou vítám v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Mluvím tady s facebookovou kontrolorkou pravdy. Tak já bych to úplně tak nepodala. Nás, a tím myslím v agenturu AFP, si Facebook v podstatě najal nebo si platí a utvořil s ní partnerství pro vyvracení nepravd a hoaxu a tak dále, ale samozřejmě spolupracuje i s jinými agenturami. Ano, ale takže tu svou funkci fact-checkera nebo fact-checkerky byste přeložila jako vyvracečku nepravd tedy ano. Do češtiny. My jsme se dohodli, že protože máme i webové stránky, kam naše články ukládáme a kde si může každý přečíst, tak jsme se dohodli, že jim budeme říkat na pravou míru. To znamená, že ty webové stránky jsou na pravou míru.afp.com, takže já tomu říkám tak, že uvádím ta fakta na Facebooku na pravou míru. Není to totiž vždycky tak, že se jedná o úplnou naprostou nepravdu nebo hoax, i když těch je samozřejmě hodně, ale občas jsou prostě věci vytrženy z kontextu nebo jsou podány tak, že jsou jenom zavádějící, takže my máme několik různých kategorií od hoaxu, nepravdy až po zavádějící, anebo můžeme někdy říci, něco můžeme zkontrolovat a potvrdit, že to je pravda. Kolik fake news už jste od 1. března na českém Facebooku našla? No tak záleží na tom, jestli se ptáte na to, kolik jsem jich našla a kolik se mi jich podařilo vyvrátit, protože to je samozřejmě velký rozdíl. Tak asi obě čísla jsou pro mě zajímavá. Kolik jsem jich našla, to vám ani nedokážu říct. Tam se toho hemží strašně moc. Ale my máme určitá kritéria, podle kterých se rozhodujeme, co má cenu vyvracet nebo na co má cenu se zaměřit a co buď není sdíleno až tak, aby to pro nás mělo význam. Aha, anebo, takže to lpění na té pravdě není až tak velké, aby stálo za to dotáhnout do konce každé setkání s tou nepravdou? To bych neřekla, ale my samozřejmě máme omezené zdroje. Já jsem tady zatím za AFP pouze jediná. Takže se nemůžu se snažit vyvracet úplně všechno, co na tom Facebooku najdu a o čem si myslím, že není pravda. Takže když jsem mluvila o těch kritériích, tak rozhodně jedno z důležitých kritérií je počet sdílení, jaký to má dosah. Takže populární fake news vám víc stojí za to, abyste ji vyvracela, než fake news, o které zatím ví no, tak samozřejmě. Desítky lidí třeba. Samozřejmě, ale ono se to samozřejmě taky může změnit. Některé zprávy vidím, že nemají moc sdílení, ale za den, za dva už to najednou naběhne a tam je pochopitelné, že už stojí za to se na to podívat. A nestálo by to za to už předtím, aby to právě nabíhat nezačalo? Já si myslím, že pokud někdo sdílí něco, co je sdíleno třeba jenom, nebo pokud někdo dá na Facebook něco, co je sdíleno třeba jenom pár lidmi, tak to zas až takovou škodu udělat nemůže. To se potom stane jakoby, že jo, virální, nebo jak tomu říká, až ve chvíli, nebo stane se to důležitý až ve chvíli, kdy si to začne číst a začne tomu věřit hodně lidí. Tak já se jak říkám, máme omezené zdroje a nemůžeme. Rozumím tomu. No. A v rámci těch omezených zdrojů jste tedy konkrétně vyvrátila kolik fake news od 1. To je dobrá otázka. Asi mi to stačí řádově. Ne, to rozhodně ne. Myslím, že se jednalo o asi 16 článků. To znamená v průměru jeden za 4 dny, Facebook má požadavek, abychom vyvrátili asi tak 10 článků. Pokud se nám jich pořádí vyvrátit za ten měsíc více, tak je to lepší samozřejmě, ale 10 článků za měsíc. Zrovna jsem chtěla říct, možná se vám to může zdát málo, ale tam jde o to, že AFP a Facebook mají velmi rigorózní požadavky na to, jak ty fake news musíme vyvracet.